Super. To jsou magoři. Thank you.
Thank you.
Stříbrný pohárek v rukou ředitele rally Jaromíra Pláska. To je číslo 30, Zbyněk Hrabec, Martin Hlavatý.
Na třetím místě, takže i pro ně je tady připraven bronzový pohárek s rukou ředitele soutěže. Hanna Vránská-Sichová. Už jsou tady. Absolutně 14. mezi véčkaři. Třetí. Thank you.
Pěško, jak šlapala ta stovka? Já si myslím, že výborně. Ve skupině HA a zlatý ve třídě HA1. 1000 MB, ano, nezbytné fotografie, takhle to má vypadat, ano, takhle končí ti nejlepší. Můžeme říct, nejrychlejší ženská ve Vyškově. Tato posádka reprezentuje tým Bobor Rally Club AČR. Mezi Včkaři byla čtvrtá, celkově 23. Pohár sponzora, který právě teď v tuto chvíli pan Josef Tlusťák jim předá, i diváci. A pojďme na to! To, co patří nezbytně ke každému automobilovému závodu, pokřtít šampaňským nejenom auto, ale i sebe.
opravdu z těch aut, které aspirovali na nejvyšší příčky. Ve volném závodě třetí místo. Přátelé, my jsme vám ty medaile přivezeme a přivezli. Přivezli. Oh.